V dnešním videu jsem získal toho nejdalšího Titanika. Ale ještě předtím tu poraz má soutěž o jedno zlatý udělka a pro zapojení stačí mít odběr se zvonečkem, dát like a dolů do komentářů napsat vašem v Robloxu. To je všechno a užijte si videjko. Tak jo, ši, jsme tady. Je to i Fedo, který má u sebe 10 trilionů gemů a Titanic Blobfish. Takže já můžu poslat trade. Fedo, posílám. Jo, ši, a jo, já se ještě musím odložit všechny své gemy, jo, protože aby se mi to vešlo, hele. Tady naklikám nějaký vlastní číslo. Paráda. Tak jo, ši, a jsem na nule. Ale kámo, Fedo, ty go zaši Fedo. Tak pojď, kámo, tak pojď. Já vás mega těším. Kámoši, je to 10 milionů gemů. Děkuju moc, děkuju. Tak jo, máme ready. A dějte to, Diamond Hoverboard has been unlocked. Yes, kámo, let's go. Takže já mu to dovrátit hnedka, ať se nebojí, že jo. Protože nerad bych ho skemil, hele. Dám mu takhle. A dějte na to, oši, Titanic Blobfish. Kokos, yes, let's go. Takže oši, já si aktivuju, a počkejte, já se dám pryč všechny mé pety. A dějte na to, můj nový hoverboard, který se dá získat jenom, když budete mít 10 milionů gemů. Takže ho má mega málo lidí. A oši, a teď na to hlavní. Titanic Blobfish, kterých existuje jenom 75. Se nepletu. Dal se získat tak, že jste si koupil plyšáka a s tím vám přišel i kód klasicky. Ale byl omezený počet kusů jen na 75, že jo? Takže to je ten důvod, proč má takovou value a už jdeme na to. Dívejte na to, let's go. Ty kokos, Titanic Blobfish, ukáž? Parádička. Po delší době mám novýho Titanica v indexu, takže já jsem mega rád, kámo. A je to úplně krutý mít prostě u sebe takhle dácího Titanica, jako pořád to nějak střebávám, jo? Je to takový divný, je to ústej pocit. A už je, a taky mám mega rád z toho hoverboardu, jo, protože... Ty kokos, let's go. Ještě jednou ti mega moc děkuju, Fedo, za půjčení obou věcí, jo. Mega si to vážím. Takže já se už pojď do indexu, jak jsem na to s Titanicama. A už mi chybí jenom 3 Titanici do indexu, což je Titanic Jolly Cat, Hologram Cat a Hypomelon. Kámo, nejtěžší bude asi Hypomelon získat, ale hoši, Hologram Cat má Dodo, takže co zeptám, jestli by mi nepůjčil do indexu, ale hoši, fakt no joke, nejtěžší bude ten Hypomelon, protože existuje fakt mega málo a ani nevím, jestli ho vlastní nějaký Čech, jo. Takže ty kokos, uvidíme, no, uvidíme. Ale každopádně my se teď půjdeme podívat do Trading Plaza, protože ho zkusíme vytradit za nějakou slušnou valbu, jo. Fedo mi napsal, že hledá nabídku něco okolo 18 trilionů, takže ale uvidíme, no, jestli něco najdeme. A jestli něco najdeme, no, tak já mu o tom dám vědět a když tak to vytradíme, hele. Jo, jinak už je úplně stejný video točil Dodo, já o tom vím, jo. Díky Dodovi jsem se k tomuhle týpkovi dostal. Takže jo, asi právě teď kopíru celý jeho video. Ale říkal jsem si, že tomu týpkovi zkusím napsat a když by mi ho půjčil do indexu, tak jsem si říkal, proč to taky neudělat video, že jo. Takže snad vám to nebude vadit, jo. A jo, my jdeme do Trading Plaza, hele. Půjdeme na proserver, protože potřebujeme ultra mega moc boháček, kámo. Ok, už jsme tady. Mým novým luxusním hoverboardem a novým Titanicem, který ho mám jenom půjčený, jo. Tak jo, hele, já si zapnu trady, dáme all, unlocknu si ho, abych ho mohl tradit, dáme unlock, napíšu do chatu trading Titan. A schválně, jestli se tady najdou nějaký nabídky, i když upřímně o tom pochybuju, protože moc bohatých lidí tady není. Jo, že dívejte, nejbohatší na rep value jsou tady dokonce já, kámo, OK. Ale už tu máme první trade od Adama, tak schválně, co nám dá, nebo co nám nabídne. Já mu ho ukážu takhle. Can I see it? Jo, kámo, vidíš? Nice. Já to radši schovám, protože se bojím, že existují nějaký skripty a mohl by mi to ukrást, jo. Teď ju readem. Já mu napíšu, že jsem mu tradil, i když jako by to není pravda, ale. OK, ještě týpeček mi nabízí toto všechno a 5 bilionů gemů, což. Ale kámo, a počkejte, ten Balloon Monkey, OK, to jsem si nevšim. To jsem se nejdřív nevšim, že nabízí i Titanica, ale pořád je to málo, protože Fedo psal, že hledá nabídku okolo 18 trilionů, takže tohleto nic moc nabídka, hele, takže sorry, kámo. Ale hoši, pozor, máme tu vajíčka za 2 biliony, OK, OK, tak já teď skočím do mý banky, protože tu mám všechny svoje úspory, takže takhle vezmu, parádička, a nějaký si koupíme, hele. Počkej, trade, OK, ukáž, jo, kámo, já ti ukážu, nějaká arta. OK, asi se mu ten trade úplně nelíbil. Ale hoši, koupíme 2 vajíčka, OK. Sice budu na mizině, ale OK, prostě investovat se musí, OK. A další trade, ukáž, od nějakého Keto Titanic a nabízí mi Blue Maskota, u kterého se připíše, že má 520 bilionů value, což si úplně nemyslím, jo. Můžete mi napsat do komentářů, jestli to je pravda, protože já se to úplně nemyslím. Ale pořád nic, no, hele. Takže koupíme ještě takhle. A jsem na mizině, hoši, mám jenom 600 milionů, jo. Tak hoši, právě napsal Fedo, že možná našel týpka, který by měl offer, takže musíme jít zpátky za ním. Tak jo, nazdar, kámo, ať jdu vrátit. Čau, čau. Tady ho máš, kámo. Tak a píše mi, že mi ho ještě vrátí a že se můžu joinout na jeho VIP server, tak. Ale proč ne, hele, já se z radostí připojím, hele. OK, a jsme tady, nazdar, kámo. Kámo, že ale mám pořád extrémně dost toho hoverboardu, protože prostě ho vlastně, to je prostě něco hustýho podle mě. To a ještě mi chybí docela dost, abych měl všechny. Protože plánuju si unlocknout tenhle ten, akorát snad to stíhám, no. No to je i nějaký měl hoverboard, to je nějaký nový, ne, už YouTube. Ale a Fedo mi posílá trade, už mi vrací, let's go. Tak jo, ale když máme ještě u sebe to nejdražšího Titanica, no tak to musíme nějak využít přece. Takže, otevřeme 8 vajíček, OK, 8. A schválně i s nápadem něco ústí, protože mohlo by, ne? Doufám. Hoši, vajíčka, prosím, však dívejte, mám u sebe Titanica. Asi je to nezajímá, OK. Tak jo. Ale zkusíme se otevřít ještě 3, OK. Jen tak jako pro
pro efekt klasicky. Tak jo, poklikáme hezky. A co, huge? OK. Nevadí, ale. Tak jo, já už jsem zpátky u Feda a jdu ho vrátit, ale. Takže mu pošleme tradík. Tak jo, a vracím tě, kámo. Ještě ti jednou mega moc děkuju za půjčení, mega se to vážím. Za těch 10 milionů gemů je to pro mě fakt mega nice, jo. Tak jo, ale mě ještě napadlo jít do Trading Plazy, protože by tu mohlo být nějaký zajímavý nabídky. A jako jo, je tu spousta huge, jo. Rainbow Shiny, kámo, za skoro půl trilionu, OK, to je dobrá volba. Ale hele, mám tu nějaký zlatý huge roky, akorát kam už stojí skoro 20, což kámo, to je strašně neskutečný, jo. Když tak mi můžete do komentářů napsat, jestli se to vyplatí, jo, protože za skoro 20 úplně nevím, jestli to je dobrý. Ale kámo, dívejte, co máme, Easter Angels za 350 bilionů, kámo, dívejte na tu sílu, ty kokos, takže mega insane. To je i nejsilnější pet, jestli se nepletu. Asi proto má takovou value. A potom tady máme nějaký Jolly Pingviny, zase zlatý huge rock za skoro kámo 19. A máme tu tady nějakýho hamburgera, asi OK. Tak se co vám nabídne. Jinak můžete vědět, že mám ještě u sebe docela dost easter giftu, takže přemýšlím, že bychom se nějaký mohli otevřít, ale. To a týpeček má huge party ticketu, golden, OK. A dokonce podepsal nějaký širobahu, OK, co plus offer. To ale už dívejte, týpeček mi tady dává několik safriketek za free, kámo, děkuji moc. Jakože už jestli ještě nevíte, no tak já safriketky sbírám, jo. Když se děláme do mý banky, nebo počkejte, ještě přijmu trade od Tobíka, snad se bude mít dobrou offer. Reálně bych chtěl zkusit začít tradovat, jo, abych se dostal nějak k tomu Titanicovi. Už říkám, už je to docela trapí, ne, že všichni mají Titanic a já ne. Ahoj, co? Tady už dívejte, týpeček má mega radost jenom z toho, že mě vidí, kámo. A píšeme, jestli mám offer, takže možná, že bych měl, kámo, protože zlatý už horoci se hodí, jakože do soutěží a tak. A Jork taky. Takže já se zeptám, kolik za jednoho. Jestli by to bylo třeba 18, ještě OK, tak bych to asi vzal všechny, jo. Protože jak můžete vidět, no, tak mám přes 100 bilionů gemů, takže jakože možná bych to udělal, jo. Kolko dáš? Tak jo, otevřeme si tady kalkulačku. A on mi teda může dát 5 zlatých Jorků, OK. Takže kdybych to chtěl vzít za 18, takže 18 krát 5, to je něco. Kam teď 90, ty kokus, ne. Ale no, zkusíte 17,5 za jeden, schválně. 18. Ale už budeme smlouvat, OK? 17,7. Takový smlouvání tady, kámo. Už je týpeček smlouva. A chtěl by to jakože dát za těch 18, no, ale OK, hele, asi se shodneme na 17,9. Určitě mi můžete napsat dolů do komentářů, jestli to je v pohodě cena a tak jo, že s týpečkem jsem si nějak domluvil a jdeme to teda od něj koupit. Hele, a mám tady easter gifty za 5, kámo, to si děláš srandu. To jak vyrostla ta cena, kámo, ten mega insane, tf. Počkej, já musím počkat? OK, už můžu. Tak jo, že máme jednoho a zkusíme ještě to druhý. OK, tak to bylo mega rychlý. OK, že mám ho tady. Počkáme 2 sekundy. Yes, let's go, a máme další 2 zlatý jorky do soutěží, kámo, let's go, parádička. A jo, ještě pomalu, ale jestli jedu zpátky na nulu, jo. A mám to ještě tady od Hamburska, prý, další. Dívejte na to, ještě tolik safariketek a tolik páté axeltů, jako je to docela hezký, hele. Takže já tím mega moc děkuju, kámo. Jo, a co jsem vám chtěl ještě ukázat je to, je, že když se podíváme do mý banky, tak to mám o trochu víc safariketek, jo. Já to mám ještě 5 bilionů, jo, tak já se vezmu, hele. OK, to jsem ani nevěděl, ale parajíčka. A jsme zase o něco bohatší, OK. A mám tu další trade, OK, čau kámo. OK, a dáme tady za free. Tyko, to fakt. Kámo, děkuji moc, WTF. 3 hardcore cupcake unicorni. To se jako hodí, ale ne, že ne. Takže já ti mega moc děkuju, kámo. A posíláme znovu trade, WTF. Tyko, to šlo na toho Easter Angeluse. A dokonce podepsanýho, OK. Ty kokos. Tak jo, a to bude sodle vidíka úplně všechno. Takže jestli se vám líbilo, můžete dát like, samozřejmě odběr se zvonečkem, jo, ten na vás a jo, čau.